Tak Reálek s Korinkou chodí velice rád, že jo? Konečně už jít na rande, aspoň ve vozejku. Jo jo, konečně máš kamarádku, viď? Takže jedem na výlet. Wow. Že dneska jsme se rozhodli, že pojedeme do lesa, protože tady žádný les nemáme. Takže já teď dělám zkoušku světel. Akorát nevím, co se děje přesně. Jaký? Levý? Jo, levý světlo. Nefunguje? Klasika. Takže jsme dojeli do destinace, zaparkovali jsme jakože parkoviště, tak doufejme, že to není zakázaný tady, jako není to parkoviště úplně, ale vlastně jako jsme tady dřív parkovali, takže by to nemusel být problém. Sice dřív je tak před 20 lety, ale děda nás poslal někam, kde je závora, tam už asi před těma 20 lety to šlo ještě, ale my jsme tam byli teda, jo, já si to pamatuju, že jsme tam jeli, ano, ale už není před 20 lety, tak doufáme, že to tady nějak zvládneme. Tak jdem na to. Takže jsme v destinaci, ségra vyndala nástroje. Radši teda prej si vezme jídlo. Asi je to bezpečnější, když jsme v cizí destinaci, takže dobrý nápad. Nejdřív půjde Rojálek, protože Rojálek, když je v jiném prostředí, jako veselý, takže začneme Rojálek. Korinku pak doděláme. Reálně kouká, kde to je? No, reálně kouká, no. Takže to teprve bude koukat. Ségra tady podotkla, to Reálek ještě nejel vozejkem do lesa. Vidíš? To už je unikátní. Haló. Reálek je, si říká, kde jsou ty závody. No. Kde jsou ty krásky nějaký tady. To nechápu. No, že to tady... Přestaň tady. Pokud. Moc to tady neposer, počkej. Už je, jo? Ne. To je zbytečný čekat. Jsi v lese, budu honit. Ani strategie pro mě. Ne. To jo. Mystery, mystery. Korý, to je holka pro všechno. Co? Jenom jsem si zapomněla jezdecký boty a pak jsme zapomněli čištění a bičíky, ale naštěstí to snad půjde bez toho. Mým největším nepřítelem budou ty mouchy. Prr. Pojď. Prr. Se rozečel. Hodila smyčec. S já podobným tornádem. Jsem jenom spocená z toho stresu, co tady produkuje. Teď je asi po kraji. Tak už frčíme. Sice to bylo dramatický, nešlo nám zamknout auto, protože tam měla ségra přiskříplou bez udidlovku. Šikulka. Tady ale k životě nejel místo na závody na výšku, takže to bude zábava.
Tak uvidíme. Dobrý den. Dobrý den. Neznáte tady nějaký dobrý cesty? My tady neznáte tady nějaký dobrý cesty? Aha. Aha, a nevíte nějak jako kam to vede? Co říkal? Jo, takhle. Jo. Jo, tak jo. Tak jo, děkujem. Zkusíme to. Hezký den, nashledanou. Který nechce po trávě. Hele, další cyklisti, jak já se jich zase zeptám. Dobrý den. Dobrý den. Je to dobrá cesta tohle? Je to dobrá cesta? Jo, tak děkujem. Tak zkusíme za klužem tady, jo. Se tam zasekneme tu závoru, co tam je. A tam stejně neprojedou, ale tak vědem do lesa, ne? nebo já nevím. Já tam vidím, že tohle vede ke trati, tohle podle mě bude něco. A jdem do lesa, nebudem to tady riskovat. Pro cyklisty, ty tam můžou jet někde. Tyhle se třeba stejně takhle. Ale už hodil dvojice, fakt. Tady nás budou mlátit větve. To je vlak. No super. A podle mě to ochranný pásmo je k tomuhle, ale nevím. Asi všude. To ono. Ježišmarja, jdem do lesa. Pane bože, to jsem v životě neviděl. Už stojím. Ztratím se v lese. Pane bože, vyskočí tady na mě něco, co jsem v životě neviděl. Pane bože. A já si pamatuju, že jsme s mámou jeli někde u tratě, nebo s někým, já nevím. Ale jako něco taky si pamatuju. A pozor, spatřil asi ducha. Vypadá to docela dobře tady, jakože budu moc asi klusat. Pokud budu klusat. Máme se takový divný jako větve, no, tak doufám, že mě nesundají. Pomalu prrrr. Ale Eldorado. Pomalu prr, projí, větve, prr, pomalu prr, pomalu prr, jsi v pohodě, jo, pomalu. Ale to vypadá, že tady jezdějí snad s koňma, ale já přijdu do kruku, tam jsou nějaký nízký větve, prr, hau, projí, nežu. Projí, to bylo fakt dobrý řešení. Nabourám do jiný, vyhnu se jedný, nabourám do jiný. Inteligence roku. Pomalu. Prr. Ta kavaleta, jo? Pomalu. Pomalu, prr. Projekt divokých bajec. Prr. Tady budu dělat slalom, když se nebude bát na protější straně. Pomalu prr, prr. Ježiši, tady. Co je? Jo, kouká furt, já nevím, co jako. Ale podle mě tady něco bude, jakože, že pravděpodobně k něčemu. Dojedem, pacha. Má nejistotu, můžeš jít první. To je krvý. Už prala roště. Jo. Samý dobrý. Teď pojedeš to, co jsem jela já, ty. Pomalu.
vrcholu. Je z helikoptéru. Takový kuka. Ale je to tady hezký jako. Ago, já přijedu do kroku a nepojedu do toho auta. A krok. Krok, halo. Já mám takovou zářivou vestu, že mě vidí každý na míli daleko. Dobrý den. Nevadíme tady? Můžeme po cestách normálně? Měli, byste jezdit neměli. Počem? Jste ze závodiště. Ne, my nejsme odsaď. My právě proto se ptám, protože to tady neznám. Jestli je to možný, jestli vám to nevadí po cestách. No, je problém, kdyby to bylo namoklý. A když budete tak... Než, ne, není namoklý. Když budete jezdit, tak jezděte hlavně pomalu. Jo? No, my jezdíme pomalu, my jsme takový rekreační. My nejsme dostiháci, my nejsme zdejší, my jsme sem přijeli do lesa jenom takhle po cestách. No, tak na to opatruji. No tak jako je to jasný, že vám je to nepříjemný, že tohle sice čr. Mám jezdit po betonu, ne? To bude asi nejlepší. No jo, ha. Ale hele, je tady koňský hovno, koukej. Podle mě to je koňský hovno tady, koukej. Vidíš? Takže jako... Vy jste ze závodiště. No to jsme trošku z jiného. A tohle to už musí být veřejná cesta, nebo tak nějak něco. Protože to je stezka, takže tady by to mělo být úplně jedno. Tete má furt šoky. Vidíš, jak se furt leká. To tam má dlouhá cesta taky. Teď jdem po nějaký žlutý. A evidentně jsme najeli do něčeho dobrýho. Šumaria. Okrok. To děda stresuje, máma stresuje. Kam si jsme dojeli, ale radši pojedeme po stejné cestě zpátky, protože se tady neorientujeme a je to opravdu velký les. Takže jdeme zase po stejné trase zpět. Segra si to náramně užívá, dělá sekretářku bráchovi, protože mají nějaké nejasnosti ohledně zkoušek základního výcviku, jestli má dělat celou nebo jenom... Kristý jede bicycle, jo? Nebo jenom teorie. Dobrý den. Jiro? No, halo. Jiro? Není tady signál? Jsem tady. Není signál? Tak se nestresuj. Ne, já jsem prostě. Tohle z toho sedla mě už toho se bolí prdel. Což je z toho sedla se bolí prdel. To je ono. Pane bože. Můžete šít první, ty vado, já jako... Já bych ráda, ale já ho dlouho nedojím. Někdo volá? No já bych se nedělala, že to bylo to... A ne.
Ne, tady ještě jedeme, tady jsou ještě naše stopy. Taky trosečníci. No, Roji. Roji, takhle jí přejedeme za chvilku. Wo, wo. Já jsem se podívala, že to nejde ta cesta, co bylo začít tady skákat. Když máš, že všichni zabijeme o stejný kořen. Oh, ale co kdybychom, tady ta cesta vypadá jako rovně, tam bychom mohli zapcovat. Tady je taky kamenitý rovně. To bylo to rovně. Co udělala? Ona se lekla. Jaha, tak proto já jsem poskakovala, já jsem teď koukala tu cestu. Jo, že jo, ale jdeš hrozně rychle a pak... Jo. A tady je to hodně pískový, koukej, tady je zikuně. Tady je nějaká dráha. Nebo něco, to je protažený. Ježiš, koze to věli. To je dostihová dráha asi. Počkej, tak to se podíváme, až procelá ten kůň, nebo jestli něco bude dělat. Já ho, tam jede kůň, tak se podívám. Ježišmarja, co tam dělat. Já bych se chtěla zeptat, jestli si tady nemůžeme zacvalat. Tak já nevím, třeba to je jich, protože to jsou ty rozstíhaci. A počkej, teď pojede. Doufám, že se nás tady nebudu ptát. Počkej, to jsme ještě neviděli. Doufám, že se nejdem přidat, ty vado. Tak teď už si myslím, že reál bude úplně vyšťuměný, jako. On tak. Asi to nebudeme riskovat, asi se zůstaneme u kluzu. Teď by se takhle šli, ne? Teď najednou. Já ho viděla, to já jsem neviděla, že to tady vůbec je. Já jsem viděla, jak je tak upravený trochu. Roji? Roji? Koukneme se tady? Já se tady bojím normálně. Čip, čip. Ale nikdo tady nejede. Jako je to les, no, teď já nevím. Jestli to bude nějakou speciální... Podle mě tady bude nějaký díl, jakože oni mají tady tu cestu, nebo něco, ty dostiháci, aby... Že neborají ty jiný cesty. A to je jedno, jdeme zpátky, roč. A to bylo dobrý. Na dosti se dávat nebudem, jakože mohla bys jít, abych tady stala prostřed, jo. To ještě neviděli tohle. No to asi ani nebude. Proč byste z dostihu, vidíte, máme dostihový sem. Bocha. To by asi vadilo, kdyby tady jezdil dostihat. No to jo, no to by bylo blbý. Kory taky. Je lepší se koukat na cestu. Pomalu. Prr. Prr. Já myslím, že možná tohle to bude ono. Jo. Mě by zajímalo, kam jsme dojeli, jestli jsme přímo. Zkusíme to? Jestli to bude k té trati nebo ne? Však se vrátíme. Teď už víme, kde to je, že to je tady. Přesně, se tam na cvale takhle okolo nás profrčili ty dostiháci, který by jenom vyhazovalo všema směrama, ne? Tím to stačilo vidět, tak je to úplně... A krok. Tady budeme u té trati potom. A nějaký šraňky tady jsou. Jo, to je ono. Akorát nevím, jestli se nám tam nezasekne úplně. Až to uvidíš. Tady nějaký auto. Nějaká stavba. Jo, tady nějaký památník. To, co někdo vysmrkal, ne? Macha, jo, Kristý, aby se tě jak někdo nesmrknul a ty jsi neskončila ve mně tady. Nic, říkám, bacha.
Tady... Tady jako... 4 kilometry. Jo, tady ta paní mě splašila. Kam to jde? Tady doprava, no. Tady můžeš jít přes Kolej Royal, v tom seš pro. To bylo dobrý, to bylo dobrý. Paní zatroubila, já jsem... Teď tady má dobrá kadivůdka. Jak to nevím? A oni od sebe odkoukali sami kvalitní věci. Tam rovně, domů. No. Chceš jít tady půjde odtratě, já úplně ne. Se, zrovna se na takový počiny. Počkej, až tohle uvidí. Ježiš, jseš v pohodě. Jseš v pohodě. Pane bože. Já jsem to vzala trošku. Nezapíkala se tě. Kam se ti to zapíkalo? Já jsem ráda, že se v pohodě, ty vado. Já se tě nezapíkal někam jinam, ty vado. To bylo divoké, ještě, že máš brýle, ty vado. Fuj. Já viděla to větem, jak to tam vyjela jenom. Říkám do prčic. Já jsem se všimla, že jsi si nevšimla. Já říkám, já žižmoru. Ještě, že tak nízko. Kristý. Nevypíchni se mu oči, pusu a nos. My máme moc, dost, jo. Kristý zapíchnutá větví. Kory to spatřila. Tam byly kytičky. Jestli máme tam ten vozejk, doufejme. Tak ne moc dlouho, ale tady někdo jel s hovnama taky. Myslím, že máme nový exkluzivní zážitky. Nesmrkejte, prosím. Teď už víme, že můžeme tam, akorát je to tam trochu víc scary, než je tudy. Ale už to tady objevujeme, takže můžeme příště znovu. A to trošku poprskaný. My jdeme, nebo co? Já nejde domů. Ježišmarja. Ježišmarja, všechno mě sežere. Tyjo, ptáci vylítli. Na každýho ptáka reaguje. Tyhle má potřebuje nějaký polstr na tohle sedlo, mi upadne prda. Royalek nahodil vysoký stupeň bojkotu, že jsem musela slíst, protože my jsme asi v životě k tomu vozejku nedošli. Bral to tak, jako že pojede na všechny jiný směry, jenom ne tam, kam potřebujeme. Takže jsem to zkoušela jako couvat a tak, ale nedohodli jsme se, protože jsme jenom couvali, takže jakýkoliv směr, kam jsem já potřebovala, on vyloženě jako že ne, takže jsem slezla a vedu ho a jdem do vozejku. No, jenom tak, jako jsme asi 200 metrů od vozejku, takže to nepochopíš. Tak máme naloženo, další exkluzivní zažitek za námi, takže teď hurá domů. No, tady máme ségru, která se schovává, že jo, si tam upravuje vlasy. Tak to, jak se ti to líbilo? Dobrý. Jo, máme takový hodně jako odvážný koně, takový jako ty hodně, co si ty výšky užívají. Asi tak, že by radši zůstali doma, možná na jednom místě, možná v jednom výběhu. Ale dobrý, přežili to všichni, takže je to dobrý. Takže my doufáme, že se vám tohle video bude líbit stejně, jako se nám líbil náš zážitek. Hlavně ten dostihový a to zafrkání, to si myslím, jak paní zasmrkala. Jak jsem hodila piruetu zpět. Takže zase někdy u dalších dobrodružství. Mějte se krásně a zase někdy. Pa, pa.